Tak tady jste v Čapkově pracovně. Tuhle mansardu si sám navrhl, sám pomáhal stavět a sám si zařídil. A měli z celého domku nejradši. Tohle je jeho psací stůl. Ten stoleček si přivezl z domova. Měl ho ze studentských dob a zůstal mu jako Karel Čapek všemu věrný. Díl Karla Dvořáka. Tenhle portrét přinesl Karel Dvořák, Čapkův přítel, Karlu Čapkovi vlastně k úmrtnímu loži asi 3 dny před smrtí. A obrázky. Čapkova generace, Čapkovi přátelé a Čapkovi lásky. Jak vidíte, rany Špála, Trzavý, samozřejmě Josef Čapek, Kubišta, Rabas, Rada, no, podívejte se u nás. Na tomhle malém Čapkově stole se poslední dny jeho života kupily hory anonymních dopisů. Dostávali jsme jich každý den oba dva mnoho a schovávali jsme je jeden před druhým. Byly to zlé doby, ošklivé dny před druhou světovou válkou. Tenkrát Karla Čapka potkala podivná příhoda, která ho inspirovala k napsání jeho povídky Anonym. A tu vám teď přečtu. Tak si představte, řekl pan Diviš, co se mi tuhle stalo. Já totiž dostávám už po léta takové anonymní dopisy. Jsou asi podle písma, papíru a tak o 3 nebo 4 lidí. 2 píší na stroji a 2 ručně. Z těch 2 jeden má hrozně bídný pravopis a vůbec dělá docela suterénní dojem. Kdežto druhý píše přímo krasopisně, takovým kresleným pečlivým rukopisem. Ukrutnou práci mu to musí dát. Proč si ti 4 vybrali zrovna mne? To vám ani nepovím. Do politiky se nepletu. Leda, že píšu do novin články o potřebách a úkolech našeho mlékařství a sýrařství. To víte, když je člověk jednou v něčem drobet odborník, tak mu to nedá a musí s tou svou troškou burcovat náš národ, jakož i informovat naši uvědomělou veřejnost a podobně. Nikdy jsem si taky nemyslel, že by návrhy na zvelebení našich sýráren mohly urážet něčí city. Ale člověk nikdy neví. Jeden z mých stálých anonymů je podle všeho řezník nebo uzenář, bojující za zájmy svého stavu. Po každém mém článku mi píše na stroji psaný dopis, ve kterém mi vytýká, že chci svým sírem zasmradit naši uvědomělou veřejnost a podlomit síly našeho národa. Druhý anonym, píšící na staré Remingtonce, mi obyčejně oznamuje, že jsem, jak je veřejně známo, za své idiotské články placen milionovými honoráři od jistých zájemců, že jsem si už z těch jidášských peněz koupil 3 velkostatky a chci jenom balamutit náš lid, aby za své krvavé groše chlastal mé sbírané a s tyfózní vodou pančované mléko. Z ručních anonymů ten suterénní píše takové ohavné věci o mé ženě. No, to vám ani nebudu povídat, ale to je vám příšerné, co je někdy v lidech za zlobu a mrzkost. Asi nějaká lepší panička, která se s námi zná, diktuje ty dopisy své služce nebo pradleně. Konečně ten krasopisný anonym mě hrozivě oslovuje pane a žádá kategoricky, abych už dal jednou pokoj se svým mlékem. Národ prý má jiné starosti a po zásluze naloží s těmi, kdo schválně odvrací jeho pozornost do hmotařského zájmu a rozvrací jeho idealismus. Vy mezi prvními budete viset na lucerně, ohlašuje mi můj krasopisný anonym, až náš lid prohlédne to předivo klamů a hanebných pletich, do kterého jej zaplétají zráci a zaprodanci, vám podobně a s vámi spolčení a tak dále. Na tom tak dalece nezáleží. To víte, anonymní dopisy jsou většinou psány na jedno brdo, jako by byly opisovány z nějakého speciálního tajemníka lásky, anebo
vzorného korespondenta. Mě spíš zajímalo, kdo to píše. Patrně nějaký přítelíček, který tímto pracným způsobem vylévá svoje city a chce se mi za něco mstít. Zač na to jsem nemohl přijít, ale pravděpodobně to bude někdo, koho znám, nebo s kterým jsem byl někde ve styku. Já totiž hrozně nerad píšu dopisy a proto si myslím, že člověk musí mít moc silnou pohnutku, aby si sedl a napsal někomu psaní. To šlo po léta. Zvláštní je, že v těch posledních vzrušených dobách těm dopisům nápadně přibylo na počtu a na vehemenci. Ten bojovný řezník, či kdo, mi začal najednou tykat a napsal mi ty prase vypasené, na tebe už mám nabroušený nůž a takové věci. Ten s Remingtonkou se začal podpisovat očistná liga a radil mi, abych se rozloučil se svými velkostatky. To víte, já mám, co se půli týče, jenom gebelík hlíny s pelargoniemi za oknem. Neboť pracující lid už prý vynesl rozsudek nad takovými parazity, jako jsem já. Ty negramotné dopisy o mé ženě byli ještě o poznání surovější. A ten krasopisný anonym mě činil prostě osobně odpovědným za všechno, co se stalo, a končil slovy: prchněte za hranice vy ničemu, dokud nebude pozdě. Tentokrát se podpisuji furor. To se rozumí, bylo tam toho napsáno vždycky víc, ale asi tak v tomhle energickém stylu. Já myslím, že rozčilené doby zvyšují v lidech psavost a potřebu se nějak projevovat. Jenom jsem se tím víc divil tomu, jak je možné, že celkem tak nudný patron, jako jsem já, může někoho tak vášnivě zajímat. Asi zatím musí být něco osobního. Třeba jsem někoho urazil, nebo stojím někomu v cestě. Co pak konečně ví člověk o svých známých? Jenom, víte, je drobek trapné, že potom člověk se dívá na každého, komu podává ruku, s trochou nejistoty. Kamaráde, nejsi to nakonec ty? Tak onehdy k večeru jsem šel hodinku courat po ulicích. Všechno jsem vypustil z hlavy a jenom jsem se díval, jak lidé žijí celkem jako kdykoliv jindy v dobách, které nebyly historické. Ani nevím, jak se ta ulice jmenuje. Taková tichá, tamhle někde u Grébovky. Přede mnou pokulhával pomenší člověk v pelerině. Měl asi hromskou rýmu, podle toho, jak pořád kašlal, chrchlal a lovil po kapsách smrkáč. Při tom lovení mu vypadla z kapsy obálka, ale nevěděl o tom a šel dál. Zvedl jsem ji a kouknu na ní, stojili za to, abych s ní toho človíška honil. Byla na ní má adresa a byla napsána tím pečlivě kresleným rukopisem mého čtvrtého anonyma. Tak já přidám do kroku a volám: hej, pane, není tohle váš dopis? Člověk v pelerině se zastavil a hmatá si po kapsách. Ukažte, řekl, jo, to je můj dopis. Děkuju moc krát, pane, děkuju úctivě. Já vám zůstal stát, jako by do mě hrom uhodil. Víte, já mám paměť pro tváře, ale toho člověka jsem jak živ neviděl. Takový to byl titěrka, příšerně špinavý límec, dole otřepané kalhoty, místo kravaty křivý uzel. No, bída. Ohryzek mu poskakuje na krku, slzavé oči, na tváři tuková boule a ještě ke všemu má jednu nohu nějakou špinu.
špatnou. Děkuji uctivě, pane, řekl s dojemnou zdvořilostí a starosvětsky hluboko smekl. Velice, velice laska. Ještě jednou zamával provoukem a velhal se ze zvláštní důstojnosti dál. Já vám řeknu, zůstal jsem stát a koukal jsem se za ním s otevřenou hubou. Tak tohle je tedy můj anonym. Někdo, koho jsem jak živ nepotkal a komu jsem nikdy nic neudělal. A ten člověk mi píše a ještě to posílá doporučeně. Pro Krista pána, jak k tomu přijdu a jak k tomu přijde on. Myslel jsem si, Bůh ví, jaký tajný nepřítel. Zatím. Vždyť to toho chudáka stojí ještě peníze. Chtěl jsem za ním poběhnout a uhodit na něho, kdo je. Ale nějak jsem nemohl. Myslel jsem si, když ho to baví, ale alespoň to porto, kdyby trouba neplatil. Měl jsem mu říct, člověče, můžete mi to posílat nevyplaceně, dávám to tolik kreslení a ještě si děláte takovou škodu. Ráno na to jsem to psaní dostal. Ještě umazané, jak spadlo na mokrý chodník. No byly v něm hrozné věci. Postavili mě ke zdi, pověsit na akáta. Já nevím, co ještě. Jenže mě z toho bylo jen smutno. Takový je to chudák, ten člověk. Jak se ten ubožák musí žrát? Jen si představte, jaký to musí být zlý a divný život.